Navážu na předchozího řečníka a pokusím se shrnout v přednášce věci, co se v manuálu nedočtete. Je to sumár zhruba z posledních 12 let měření toho, na co jsme přišli experimentálně. Když se řekne, změřte mi výkon DNS serveru, mě už hnedka svrbí prsty, hnedka bych začal bušit do konzole příkazy, jak to tak zkusíme. První odrážka začíná tím, že startujeme DNS server bind s parametrem minus N1, ten to spustí jenom na jednom procesoru a ten další příkaz posílá jeden na ten samý dotaz dokola pomocí nástroje DNS per v podobu 5 vteřin. Výsledkem je průměr za těch 5 vteřin nějakých, dejme tomu, 24 000 odpovědí za vteřinu. To není moc. Druhá odrážka spustí stejný DNS server se stejnou konfigurací na 4 jádrech. Pustíme úplně stejný test, zase trvá 5 vteřin, průměr je cirka 29 000. Přesně jak bylo řečeno, může to vypadat jako, že máme už změřeno a svádí to k tomu, ale to bychom se tady nebavili, nebyli bychom na téhle přednášce. Problém je, že jsme změřili něco někde v prostředí, o kterém nevíme, kde je limit. Vůbec nevíme, jestli těch 30 000 není už maximální hodnota, kterou se dá dosáhnout. Nevíme, jak ten server je nakonfigurovaný. Nevíme, jestli posílat jeden na ten samý dotaz dokola dává smysl nebo ne. A co je možná nejhorší, je, že výsledek je jedno číslo. A to je počet odpovědí za sekundu. Ale co když všechny ty odpovědi byly serve fail a server pořád říká chyba, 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 chyba. Taková odpověď je na nic. A už se nám to v praxi stalo. Takže zkusme se na to podívat trochu profesionálněji. Asi vás nepřekvapí, že bychom měli začít návrhem toho testu. Zcela zásadní, a budu to opakovat ještě mnohokrát, je rozlišovat měření DNS resolverů a DNS autoritativních serverů. V podstatě je to o tom nesrovnávat jabka a hrušky, jak by řekla naše babičky. A nyní se dostáváme k nejdůležitějšímu slajdu prezentace. Autoritativní server je, dejme tomu, kůň. Kráva je jiný živočišný druh, stejně jako autoritativní server a resolver. Jo? Prostě jsou to úplně jiné kusy softwaru, které jenom mluví stejným protokolem. Kráva a kůň žerou trávu, takže vstup je stejný. Totéž máme my, jo? Protože ten formát DNS paketu pro DNS resolver a pro autoritativní server je stejný, ale tím ta podobnost končí. Jo? Prostě můžete použít stejný nástroj na oba, ale výsledek bude nesmysl. Takže proto říkám, toto je nejdůležitější slide. Zkusíme si to rozebrat, proč. Na vaší pravé straně vidíte autoritativní servery 2. Každý má DNS zónu, která je načtená v operační paměti, to znamená přístup v řádově mikrosekundách nebo ještě méně. Extrémně rychlý přístup k datům. Uprostřed je síťová linka, která má řádově latence v milisekundách, desítkách, stovkách milisekund na internetu. A potom na levé straně máme DNS resolver. Ten má svůj cache, taky v operační paměti, taky extrémně rychlý přístup. Ale tím ta podobnost končí, protože v cache všechna data nejsou vždycky k dispozici, jinak by to nedávalo smysl. A to znamená, že v momentě, kdy nejsou všechna data k dispozici, resolver musí jít přes tu extrémně pomalou linku, relativně, na autoritativní server a počkat, než přijde odpověď. To znamená, že nějakých desítky milisekund ten resolver vlastně čeká a musí si držet ten stav, jak žongler. Jo? Má spoustu rozpracovaných dotazů, musí si ty míčky nebo rozpracované dotazy držet v operační paměti, držet jejich stav a to ten server zatěžuje úplně jinak, než co se děje na tom autoritativním serveru, který odpoví hned. Stejně tak resolver je celý postavený okolo DNS cache a to znamená, že vám změření vybuchne hlava v podstatě. Protože i když se na ten resolver jenom díváte, vůbec neposíláte žádný pakety, tak jeho stav se vám mění před očima, protože ty záznamy v cache mají omezenou platnost a jak běží čas, jak tíkají hodiny v tom počítači, tak se mění stav toho systému, co měříte, což je úplně noční můra. V praxi to vede k tomu, že je absolutně nezbytné, pokud měříte resolver, vzít v úvahu časování těch jednotlivých dotazů. Nemůžete to jenom zrychlit a říct, dáváme dvakrát větší zátěž tím, že
pošleme dvakrát víc dotazů, protože tím, jak rozhodíte časování mezi jednotlivými pakety, tak vlastně rozhodíte ten cache hit rate, tu efektivitu cache, a tím pádem vyjde nesmysl. A tím se dostáváme k otázce vstupních dat pro ten test. Bohužel různé DNS dotazy mají různou cenu. A nejenom na Resolveru, platí to i pro autoritativní servery. Podle velikosti, podle toho, kolik je tam záznamů a tak dál. Různé parametry ovlivňují nároky na ten server. Jak dlouho tomu serveru bude teda vytvořit tu odpověď a jak dlouho potom bude putovat tou linkou, samozřejmě v závislosti na velikosti. To vede k tomu, že když chcete měřit normální stav, příklad, jo, obchodní oddělení vyhlásí, v příštím kvartálu bude mít 10x víc klientů. Potom, co se přestaneme smát, když budeme opravdu muset vytvořit smysluplný report o tom, tak je zásadní vzít jako ten reálný mix těch DNS dotazů, co dostáváte nebo očekáváte, že budete dostávat, a ten přehrávat. Ne posílat jeden dotaz dokola, to je sice jednodušší, ale to na nic. Takže pro autoritativní servery jde o to mít vzorek reálného provozu. Pro Resolvery platí to též, s bonusem navíc, který to extrémně komplikuje. Musíte dodržet to časování, co ti reální klienti používají, protože webový prohlížeč má taky svoji DNS cache. Takže on se nebude ptát 10x na to samé za minutu, protože tu minutu to nejspíš v té lokální cache udrží. A to znamená, že ten Resolver nebude obsluhovat ten samý dotaz od toho stejného klienta pořád do kolečka, teoreticky. Jiná kapitola jsou útoky. Když chcete měřit chování pod útokem, tak máme trochu štěstí, nemusíme čekat, až ten útok nastane, aby jsme si ho nahráli, ale potřebujeme najít ten DNS dotaz, který tomu serveru nejvíc zatopí, který je nejdražší na zpracování, anebo nějakou jejich směs. A to zase závisí trochu na implementaci, různé implementace mají různé potíže s různými dotazy. Tím pádem, znovu zopakuji, Resolver autoritativní server, různé živočišné druhy, neplést. A tím, že jsme se bavili o testovacích datech, tak myslím, že stojí za to zdůraznit, že měření normálního provozu a útoku jsou dvě trochu jiné disciplíny, ale co je nejdůležitější je, že vy nemůžete snadno sečíst ten výsledek. Je potřeba měřit to zároveň oboje. Jo, příklad trošku abstraktní. Dejme tomu, že náš server obslouží 1 000 000 dotazů za sekundu. Už tohle prohlášení nesmysl, protože neříkám, jakých dotazů a jak je nakonfigurovaný server, ale dejme tomu. Běžný provoz je 10 000. Takže to vypadá na první pohled, že máme rezervu 990 000 za sekundu na útok, 10 000 bude na běžný provoz. Ale tak to nefunguje. Problém je, že v momentě, kdy ten útok probíhá, tak buď si vybere dražší dotazy, aby byly náročnější než ten normální provoz, nebo i kdyby nakrásně byly stejně náročné, tak může dojít k tomu, že vevnitř v té implementaci toho serveru, kam my nevidíme, tak nastane nějaký divný stav, nějaký log contention nebo něco takového, a ve výsledku to nepůjde jako lineárně, že takhle přibývá útok a klesá ta prostupnost pro ty normální dotazy hezky lineárně, ale může se to někde zlomit, celé to spadne, zasekne se, může se stát cokoliv. Další věc, která stojí za úvahu při návrhu toho testu, je, jak se chová vaše produkční prostředí. Měníte konfiguraci serveru za běhu? Pokud ano, v okamžiku, kdy ten server má zároveň odpovídat klientům, dejte to do toho testu taky, protože jinak se může stát, že v labáku všechno krásně funguje, server hezky odpovídá, všechno je perfektní, dostanete jedničku s hvězdičkou na reportu, ale v praxi potom přijde admin, přidá tam DNS zone do konfigurace, dá reload konfigurace a najednou se server zakucká, protože třeba například při ta implementace při reloadu nemůže chvíli odpovídat, zacpou se všechny vstupní buffery toho serveru, on potom nestíhá a tak dál. Takže toto jsou ty základní body k úvaze, kdy navrhujete ten test. V závislosti na tom, co chcete testovat, je potřeba vybrat vhodné nástroje. Tabulka, kterou vidíte, shrnuje ty běžné open source nástroje pro DNS. A jsou tady dvě důležité věci. Jednak ta červená linka nahoře zvýrazňuje sloupce, které říkají, jestli daný nástroj se hodí na autoritativní servery, resolvery nebo útoky, protože to jsou trochu jiné disciplíny.
A potom ten smutný obličej, unavený, tak ten značí, že daná funkce je podporovaná ve smyslu, najdete to v manuálu, je to naimplementované, nějak, něco to dělá, ale spíš to nepoužívejte, protože to neodpovídá tomu, jak se DNS chová ve skutečnosti, nebo je tam nějaké omezení, neměří to přesně a tak dál. Takže jinými slovy, nevěřte všemu, co najdete v manuálu. My se zaměříme pro nedostatek času jenom na 3 nástroje. První, ten nejjednodušší na použití, je DNSperf. Byl mnohokrát zmodernizovaný a ty nejposlednější verze, co můžete stáhnout dneska nebo poslední měsíc, tak jsou jednak celkem snadno použitelné, ale hlavně umí dát podrobný průběžný výstup, takže vidíte, jestli ten server nehlásí celou dobu jenom chybu, nebo jestli nezačne hlásit chybu uprostřed testu, ale vidíte to průběžně. A dává DNSperf i průběžné měření latence, takže můžete vidět, že třeba na začátku ten server hezky běží a potom se něco stane, tam špička v latenci, pak to zase spadne dolů. To se dá taky vyhodnotit. Problém je, že DNSperf není extra výkonný. Prostě ta architektura je z roku raz, dva. Takže můžete narazit na výkonové limity toho samotného testovacího nástroje. Pokud chcete měřit útoky, tak vám asi DNSperf neposlouží právě kvůli těm výkonovým limitům. Na to je zase dobrý nástroj s šíleným názvem KXDPGAN. Ten je součástí Knot DNS balíku. Používá tu technologii XDP, o které už jste párkrát dneska slyšeli. A to znamená, nebo vede, v důsledku to vede k tomu, že je extrémně rychlý, v podstatě s dobrou síťovkou a dostatečně výkonným strojem dokáže vytížit line speed i s malými pakety, což ho dělá perfektní na útoky, ale nemá tak podrobný výstup, neumí měřit latenci, takže zas není to úplně univerzální nástroj. V praxi se mi osvědčilo zkombinovat ty nástroje dohromady. Jo. Běžný provoz dělá DNSperfem a k tomu přidat ten útok, valit ho tam tím KXDPGANem paralelně. Pro Resolver je situace svým způsobem jednodušší a zároveň horší. V té tabulce jste asi viděli nástroj Resperf, který podle názvu naznačuje, že by mohl být dobrý, ale není. Vyhněte se mu obloukem, je to historická věc. Pokud chcete měřit realisticky, jediná možnost je v podstatě DNS Shotgun. Odkážu vás na přednášku z RIPu, kde je to podrobněji, nemáme na to tady čas. A tím se dostáváme k druhému nejdůležitějšímu bodu, a to je testování vašeho testování. Na začátku jsme dostali čísla, říká to, bindu jsme dali 4x víc procesorů, počet odpovědí se zvednul o 20%. Nejspíš to znamená, že bind bychom měli hodit z okna. Nejlepší, co můžete v rámci vašeho testování udělat, je opravdu ten bind vyhodit a něčím ho nahradit, abyste ověřili, jestli ten bottleneck je tam, kde si myslíte. Na tomto slajdu jsme nahradili příkaz named příkazem dumdumd. To je malinký open source server, to ani není DNS server, je to vlastně echo server, takže dostane paket, pošle ho zpátky, nic s ním nedělá vůbec. Tam v podstatě není důvod, aby tam byl nějaký bottleneck. Jo? To by mělo být tak rychle, jak to jenom jde. Pustíme stejný test na jednom jádře, na 4 jádrech a vyjdou stejná čísla. A to už docela dobře ukazuje, že máme nějaký problém v tom testovacím prostředí. Jo? Jsou tam v podstatě stejná čísla, jako byly s tím bindem. Když se podíváme na serverovou stranu, tak zatížení procesoru u toho dumdumd není ani 100%, což je první divná věc, takže server není vytížený. A druhá divná věc je, že ten proces je tam jeden, ale měly by tam být 4, protože jsme ho spustili 4x. Každá rada dobrá. Já jsem síťař, když se mi něco nezdá, pustím si TCP ramp a zírám do něj tak dlouho, než na to nepřijdu. V tomto případě může být nápadné, že zdrojová adresa, port, cílová adresa, port, protokol, ten tuple je stejný u všech paketů, co ten klient poslal. To znamená, že se to zahešuje do stejné fronty, spadne to do stejného procesu. Co s tím? DNSperf má parametr -C128 je počet soketů, které má použít. Když to zkusíme, výsledek se nezmění. Takže tím to zřejmě nebylo. Nicméně, v TCP rampu je vidět, že teď už se používá víc zdrojových portů, takže
jeden problém jsme vyřešili. Vidíme na serverové straně, že zatížení těch jader už je rovnoměrnější a že se opravdu používají 4 vlákna. Takže ano, vyřešili jsme jeden problém, ale zřejmě ne ten hlavní, protože se nezměnil vůbec ten výkon celkový. Všechno, co na sledech vidíte, jsou reálné výstupy z konzole, co jsem vykopíroval, když jsem to připravoval. Měl jsem 2 virtuálky na 2 různých hypervizorech propojených reálnou sítí. Úplně náhodou se stalo, že ta kombinace verze hypervizoru, verze jádra v tom klientu měla zrovna bug v ovladači síťové karty, který zrovna náhodou to na něj šlápnulo. Výsledkem ušetřil nás dalšího komentáře, zkrátka. Upgradeovali jsme operační systém, přeměřili jsme to znova a teď s DumDumD s Echo serverem na jednom jádře vidíme, že už je to hezky vytížené, máme 150 000 odpovědí za sekundu, to je mnohem lepší, než to bylo. Spustíme to 4x ve 4 procesech, očekávali bychom 4násobek, očekávali bychom 600 000, ale není tomu tak, jsme zhruba na půlce. A navíc zátěž není rovnoměrná, takže zase máme další problém. Nebo respektive jeden problém jsme, několikátý problém v řadě jsme už našli, opravili, ale pořád to není ono. Možná je to tím, že prostě těch 128 soketů není dost, zvětšíme jich počet na 256, aby jsme viděli, jestli se něco změní. V podstatě ne, výsledek je skoro stejný. Přidání vláken pomocí toho minus velké T2 na straně klienta taky nepomohlo. Takže zase něco někde drhne. Dříve, když jsme si mysleli, že problémy na serveru, vyměnili jsme server. Můžeme zkusit vyměnit klienta, uvidíme, co se stane. Takže DNS Perf jsme vyměnili za KXDPGAN, o kterém už byla řeč. Dělá v principu to též, chrlí pakety, počítá, kolik jich přijde zpátky. Nicméně pořád to není ono. Pořád nejsme na tom 4násobku, co bychom chtěli, nejsme na těch 600 tisících, jsme zhruba na 2/3. Nicméně jeden problém to opravdu vyřešilo. Zatížení procesoru na serveru je rovnoměrné, takže výborně, posunujeme se, ale co dál? Opět, každá rada dobrá. V tomto konkrétním případě přiměření na těchto konkrétních virtuálkách byl problém v tom, že Echo server běžel ve 4 procesech, síťová karta byla nakonfigurovaná na 8 front. Takže někde při předávání těch paketů ze síťovky do toho user spaceu se to někde zacpávalo. Změnou v počtu front na 4 se výrazně zlepšila ta situace. Už jsme na nějakých zhruba 93% očekávaného výkonu. Nicméně, když se podíváme na to zatížení, rozložení zátěže mezi procesory, pořád to drhne. Jo? Vidíte sami, že na tom posledním řádku jeden ze 4 procesů tak není úplně vytížený jako ty ostatní. No, my jsme na konci našeho vymezeného času, takže tahle detektivka zůstane k zamyšlení, čím by to mohlo být. Doufám, že se mi podařilo ilustrovat, že měření bez toho, abyste, nebo obecně výkonnostní testy bez toho, abyste otestovali to samotné testovací prostředí, moc nedávají smysl, protože toto byl reálný příklad, jenom jsem do slajdu vykopíroval, jak jsem si myslel, že to bude jednoduché a nebylo. A takže bez kontroly prostředí vám nejspíš vyjdou nesmysly. Je to opravdu důležitý krok. Znovu zopakuji, DNS resolvery, DNS autoritativní servery jsou jiné živočišné druhy. Musí se testovat jinak. Aby jsem opravdu docílil toho, že si to zapamatujete, zkuste si představit, že testujete autoritativní server, je to závodní kůň, tak ho dáte na Velkou Pardubickou, necháte ho tam běžet, uvidíte, jak dopadne závod. To je dobrý test, to je už jako celkem osvědčená metoda testování závodních koní. No a teď místo toho závodního koně, místo autoritativního serveru, tam dáte tu krávu a necháte ji běhat Velkou Pardubickou. Jako bude to k smíchu, k ničem to nebude. A opravdu je potřeba k ním přistupovat jinak. A pokud budete měřit útoky, zároveň paralelně měřte normální provoz, abyste viděli, co se s ním stane. A tím jsme na konci našeho vymezeného času. Pro vyhodnocení a monitoring vás odkážu na přednášku z loňska, kde se zabýváme právě tím vyhodnocením věcí, které jsou za
počtem odpovědí za sekundu. Díky za váš čas a pozornost. Díky moc.